bych vás pozval na dnešní streamos, který se bude konat, až si dám los špagetos a kečupíček. Každopádně ročinek si dal polívčičku s masíčkem, papa, a dnes tedy bude streamos psychopat se svým nejlepším parťákem, který právě co? Připravte si dotazáky, nicméně ročinek, jeho stav je lepší než včera, podstatně, každopádně večer vám je většinou hůře, ale roky je bojovní, neporazitelný a myslím si, že by si troufnul i to poslední pozíčka, kdyby nedal, ale takže přijďte zhruba za hodinku. Klasicky. Když máš srdce zjihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď. Žal se krásně vstřebá, začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. Když máš srdce zjihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, soskovala těsto do díže. Ještě. Upeč